Přiznávám, že nerad mluvím o odkazu Komenského. Nemluvím o něm rád, protože Komenský podle mě není historická osobnost, ale náš současník. A vše, co on vyslovuje a nabízí, je oslovení našeho blízkého přítele. Váženého učitele, osobnosti, která je tady s námi. Každý takzvaný odkaz nás zavádí k bystám, k pomníkům, k názvům institucí a škol, ale to není Komenský. Co nejvíce pro něho můžeme udělat, zvláště v tomto období, v tomto roce Komenského, který se připomíná a bude připomínat, je, abychom z něho odstranili ten prach a ty nánosy. Komenský si to nezaslouží. Komenský je a žije tu s námi. Kdybych měl něco ještě říci v závěru o tom, naslouchejme, Naslouchejme jeden druhému, ale naslouchejme. Učme se přijímat věci, ale hlavně poučme se z nich. Nenecháme, nenechávejme ty perly padat kolem nás, ale sami je přijměme. Budou nám posilou pro život, pro nás, pro všechny, od mladé i pro nás staré. Budou posilou a každopádně návodem a pomocí, jak od začátku až do konce, jak na to klade Komenský důraz, být veden školou života. A tu Komenský nabízí. Náš učitel národů Jan Amos Komenský je bezesporu osobnost, která má co říct. I do 21. století, do té naší doby. Sledujte sérii, která se jmenuje Svět, který má budoucnost.